Ahojte, zdravím vás. Jmenuji se Marek Vaňha z firmy Golden Pocket a vítejte u dnešní analýzy na Forex trhy. Tak kdo nás sleduje už nějaký ten pátek, tak poslední rok sdílíme každé úterý analýzy na základě Elliott Wave ve formě článku na portále FX Street. A dneska bude malá změna, podíváme se na update ve formě videoanalýzy, protože trhy jsou v docela hodně zajímavých situacích a myslím si, že ta videoanalýza by to mohla pokrýt mnohem líp než nějaký rozsáhlý článek. Tak začneme eurem a podíváme se i na nějaké crosspáry, takže třeba například euro jen, potom na dolar index a souvislost právě s eurem, libru a US oil, to znamená ropu, indexy jak S&P, tak DEX a potom ten years US notes a zlato. Myslím si, že tady ty páry úplně bohatě stačí, abyste si udělali nějakou představu o tom, v jaké fázi se trh nachází. Takže euro USD, víceméně kdo sleduje analýzy, tak ví, že u euro USD jsme long term bullish a očekáváme minimálně ABC formaci s tím, že target pro vnuce je zatím definovaný tak nějak kolem 1,132, 1,134, ale musíme počkat prostě na dokončení vždycky té sub vlny B, která je vlastně klíčová pro určení targetu pro tu vlnu C. Takže co se mi na EURUSD líbí, tak je to, že toto se dá krásně anotovat jako impuls a vlastně od té doby, co jsme hitli těch 1,117,05, tak ta struktura má hodně overlappingu, to znamená, že ty vlny se překrývají a není tam ten impuls. To znamená, všechno nasvědčuje tomu, že by se mělo jednat o korekci v rámci uptrendu. Proto jsme právě u EURUSD bullish a aktuálně jsou dvě možnosti. Buď to je EURUSD opravdu na dně a čeká nás pokračování uptrendu rovnou, a nebo se jedná o nějakou komplexnější formaci. Něco W, tady bude X-ko a Y. Je to taková klasická formace, pokud ten trh pokračuje hodně impulzně z nějakého low, tak potom ta korekce je hodně komplexní. To prostě tak je, pokud máte dlouhý downtrend, což u EURUSD ten downtrend byl hodně dlouhý a byl hodně komplexní, hodně overlappingu, nebyl tam jasně definovaný vůbec impuls, uptrend, downtrend, víceméně drželi jsme se posledních pár měsíců sideways a najednou tady máme pěkný odraz, který by právě mohl euro dostat konečně na nějaké higher high. A proto uvažuju vždycky dvě možnosti. Pokud hitneme 6 na 8 a je z ní impulzní reakce, která otestuje předchozí klíčovou rezistenci, což je sub na 4, tak vždycky prioritní count je bullish. To znamená, i přesto, že tady ten pullback, který tady sledujeme, je hodně hluboký, tak pořád prioritní count je tento. Že jsme dokončili první vlnu uptrendu, teď jsme v hluboké druhé vlně a čeká nás pokračování uptrendu rovnou. Ta druhá vlna je většinou typická tím, že je právě hluboká, protože je to taková ta vlna, oni tomu říkají disbelief, to znamená, že většinou ten trh ještě nevěří tomu, že jsme na dně a snaží se využít tady ten uptrend pro buď to pro výběr zisku, nebo pro vstupy do shortu s tím, že vlastně spekulují nad tím, že EURUSD půjde dolů. Ale upřímně si myslím, když se podívám na tu celou strukturu, tak že jsme v korekci v rámci uptrendu a aktuálně bude záležet nejvíc na následující zóně. To znamená, dostáváme se zpátky do té silné zóny supportu, odkud byla impulzní reakce, která otestovala ten key level. To znamená, prioritní count je bullish a na hodinovém grafu sleduji potenciálně dvě korekce. Buď to ABC expanded flat s tím, že jsme dokončili vlastně sub 0,2, a nebo klasický cikcak A, B, C. Tak nebo tak si myslím, že se dočkáme během dalších pár hodin reakce a EURUSD půjde otestovat zónu 1.103, 1.105, 30 a tam se právě rozhodne. Pokud tuhle zónu otestujeme pouze pomocí tří vln, tak se obávám, že se bude EURUSD rozvíjet do té komplexnější formace a půjdeme otestovat ještě 1.094, 1.095888, tady tu zónu vlastně kolem toho předchozího swing low a zároveň kolem 7,86 Fibonacciho hladiny. Takže ta reakce bude klíčová. Tak nebo tak je samozřejmě euro bullish, ale nejsem úplně přesvědčený o tom, že jsme ještě na dně. A důvod je hlavně to, že když se podívám na dolar index, tak dolar index dokončuje korektivní uptrend. A víceméně u dolar indexu sledujeme dlouhodobě obrovský rising wedge. Je to i v těch předchozích analýzách, nechci zabíhat nějak do detailu, ale celá ta struktura se dá anotovat právě taky dvěma způsoby. Buď to jsme opravdu našli u dolar indexu top, teďka nás čeká ABC korekce a potom nové low,
A nebo se jedná o nějakou korekci v rámci uptrendu s tím, že vlastně tady máme Ačko, Bčko a ještě bude jeden leg down jako Cčko. Jde o to, že tady ta celá struktura je hodně zvláštní, hodně komplexní a dá se zanotovat dvěma způsoby. Takže pokud se podívám na dolar index aktuálně, tak si myslím, že ten prioritní count vzhledem k tomu, v jakém stavu je euro USD a euro yen, ke kterému se ještě dostaneme, tak ten prioritní count i zde je tento. Jednotka, dvojka, trojka, čtyřka, pětka. S tím, že nás čeká opět minimálně A, B a C korekce nějakého vyššího stupně. Tak tady ten odraz je hodně, řekněme, hodně ostrý, hodně vysoký. Myslím si, že testujeme zhruba 88 Fibonacciho. Tady vlastně toho posledního legu dolů. Ale zatím nejsem úplně přesvědčený o tom, že by to mělo být něco jako vedlo. Toto je podle mě právě toto je aktuálně alternativní count, stejně vlastně jako to Euro USD, protože tato struktura se dá krásně zanotovat i pouze jako ABC. A dokud jsme se nedostali nad toto high předchozí, tak se stále může jednat o korekci v rámci pokračujícího downtrendu. Protože když se podíváme na celou strukturu, tak tady je 1, 2, 3, 4, 5 vln up. DC a toto může krásně dokončit právě sablnu 2, pak půjdeme do trojky, čtyřky a pětky pod tady tu dlouhou trendovku. Takže ten dolar index je taky docela v klíčové situaci a ta reakce rozhodne. Vždycky ten první indikátor toho, že bychom konečně mohli být bearish, je toto, kdy se dostaneme pod předchozí swing low, to znamená pod support sablny 4. Pokud se dostaneme pod tuto zónu, tak dolar index může být dokončený a pokračovat k novému low. Takové to definitivní potvrzení je většinou sablna B, toto. Tak zatím u dolar indexu uvidíme, nejsme tady úplně jistý tím countem a musíme počkat na reakci. Platí to samé, co pro Euro USD. Pokud tady bude pouze reakce ve formě 3 vln zpátky tady do té zóny, kolik 98.12, 98.14, tak zde může být ještě jeden leg up. Ale potom stejně prostě trackujeme oslabení dolaru, takže jenom otázka, jestli půjde dolar index podle mě rovnou dolů, anebo jestli bude ještě jeden leg up a potom půjde dolů. Takže takto, protože zároveň ten prioritní count, který je bullish na euro USD, podporuje i stav euro versus yen, protože tato struktura sice splnila úplně ideální A, B, C strukturu, ale když se podíváme na aktuální pohyb, tak toto celé je sideways a je tady strašné množství overlapping. Overlapping vln. Znamená, toto je impuls, toto je korekce, toto je ještě impuls a toto vypadá stále jako korekce. Takže to euro versus yen. Normálně, kdybych viděl splněnou jednako jedné extension AQC, tak uvažuji okamžitě pokračování downtrendu. A vzhledem tomu, že se držíme v takovéhle formaci, tak tohle podle mě je úplně jasný korektivní channel. A teďka testujeme nějakou potenciální trendovou čáru. 1, 2, 3, 4, 5 vlné wedgeové formace. A to euro jen, když se podíváme teďka na aktuální stav na tom hodinovém grafu, tak testujeme znovu tuhletu trendovku, ale testujeme ji pořád ve formaci 3 vln. Tady jsou všude 3 vlné struktury, prostě všude. Tady taky. A jakmile jsou někde 3 vlné struktury, tak by se mělo jednat o korekci v rámci uptrendu. Proto právě toto je pětivlná struktura, která tvoří impuls a tady není ten impuls nikde vidět. Takže u euro-yen jsme long-term bullish a proto musíme být u euro-USD taky prioritně bullish. Takže taky první indikátor toho, že ta korekce je dokončená, tak bude samozřejmě překonání předchozího high, protože od 31.10. máme neustále nižší high, stále tady máme lower high a neustále se nám tady ta cena mačká do tohoto finálního apexu, takže pokud bude breakout up na páru euro yen, tak si myslím, že i euro USD se dostane na ten náš key level, což bylo těch 1.105, myslím 1.105.33, tak to bude jakoby perfektní indikátor toho, že euro USD je opravdu na dně, takže doporučuji sledovat ten euro yen, bude hodně, hodně zajímavý v dalších hodinách, protože pokud se dostaneme nad, tak si myslím, že euro USD je opravdu na dně a čeká nás vlastně pokračování uptrendu. Tak, podíváme se teďka na pár Libra USD.
kde trackujeme ještě pořád pokračování uptrendu, protože celá struktura je hodně bullish a víceméně vždycky, když se dostáváme do fáze, kdy ten trh má takhle impulzní leg up, toto, a potom má sideways, absolutně nechutnou formaci, ale sideways, tak to prostě musíme brát jako korekci v rámci uptrendu. Takže u páru Libra USD tracku buď to WXY korekci nebo nějakou určitou formaci, ne úplně pěkného trianglu, ale budiš, je pořád ještě platný, ale myslím si, že jakýkoliv pohyb dolů je hodně limitovaný a buď to jsme u Libra USD na dně, čeká nás rovnou leg up do této zóny, anebo se z toho rozvine potenciální WXY formace a potom pokračování uptrendu. Tak nebo tak si myslím, že Libra USD ještě nedokončila ten uptrend, nevypadá to prostě, z pohledu Elliottek je toto jasná korekce v rámci uptrendu, protože hlavní směr, hlavní impuls je vlastně up. Takže target pro Libra USD pořád platný z minulých týdnů 1.31.024-1.32. A ten bullish scénář podle mě potvrzuje i Libra versus Kiwi, protože tak, když se podívám na stav Libra versus NZD, tak ta struktura je maličko jiná, ale dá se zanotovat zase, buď to je tady nějaký triangle ve vlně B, vlastně mám tady Ačko, pak je tady A, B, C, D, E, Bčko, teďka se nám tady rozvíjí vlna C a potom uptrend, a nebo se jedná o nějakou WXY formaci s tím, že mám vlastně Ačko, Bčko, Cčko, to mi dá W, Xko a teďka jsme tady v nějaké falling wedge formaci pro vlnu Y. Takže těch možností je tady strašně moc. Klidně i upřímně, ani to nemusí být WXY, víceméně může to být klasická A, B, C korekce s tím, že tady uvažujeme potenciální falling wedge formaci. Jo, toto vypadá velmi dobře a bez ohledu na to, jestli to je WXY, jestli tam je triangle v Bčku, nebo jestli to je klasická ABC korekce, tak pořád prostě ten impuls je tady jasně daný. Toto je impuls a toto je korekce v rámci channelu. Tak toto bude pár, který budu sledovat samozřejmě do longu, ale zatím ještě do toho nejdu. I přesto, že ten struktura je pěkná a vykazuje známky toho, že bude pokračovat uptrend, tak pořád chci vidět aspoň překonání jednoho swing high předchozího, jednoho vytvoření prostě higher high. Protože neustále i tady od nějakého 16.10. máme neustále lower high, lower high, lower high. A ten target pro potenciální leg up bude, záleží ještě, kde se ta vlna dokončí, ale pokud se dokončí na té 50 FIBu, tak si myslím, že se dostaneme na nějakých 20.079 klidně. Jo, zatím ještě bullish level je toto, 20.03.413 a ten key level, ten vstup budu zvažovat buď to, jakmile překonáme tuto hranici, nebo ideálně, jakmile se dostaneme impulzně nad trendovku, protože ta trendovka většinou značí dokončenou korekci. A toto jakoby je další indikátor toho, že ta Libra by měla být ještě short term, minimálně short term bullish a ten jeden leg up tady tomu prostě ještě chybí pořád. Pak teprve může přijít nějaká ostřejší korekce. Zatím takto, ale trpělivost, protože struktura je hodně, hodně komplexní a dokud nepřekonáme aspoň toto high nebo channel, tak pořád se může rozvíjet něco, co nám ještě třeba úplně uniká. Takže zatím trpělivost key level je 20.016, bullish level je 20.034. Tak, podíváme se na ropu. Tak, ropa většinou jde ruku v ruce s akciema, takže nemyslím si, že ropa ještě našla svůj top. Ještě pořád mi tady něco málo chybí, protože my u ropy trackujeme dlouhou formaci trianglu s tím, že vlastně tady ten třívlnný retracement dokončil vlnu D a teď jsme ve vlně E a potom bude následovat vlastně downtrend. Ale zatím krok za krokem jde o to, že ropa, když se podíváme na tuto strukturu a pak se podíváme na toto, tak toto prostě nejde brát impulzně, ani za boha. Jakoby z pohledu Elliottek, pokud tam je stále pohyb v channelu a je tam takové množství overlappingu, co tady, tak toto prostě musíme brát jako korekci v rámci pokračujícího trendu a ten hlavní trend je u ropy bohužel aktuálně downtrend. Takže zatím, co budu sledovat? Víceméně buď to jsme v nějaké WXY formaci,
A čeká nás ještě jeden leg up. A nebo je ta struktura ještě ta bullish varianta, která mě napadá, je rising wedge, něco takového. Možná by něco takového. Ale je to hodně, hodně přitažené za vlasy. Tohle určitě není prioritní count, nějaký potenciální rising wedge, jednotka, dvojka, trojka, čtyřka, pětka, ale vždycky jde o to, co můžeme očekávat po rising wedge. Po rising wedge můžeme očekávat stejně korekci zpátky k nějakým 55, případně 53,75 dolarů za barel. Takže ať je to rising wedge, nebo ať je to korektivní struktura, tak pořád nám tady toto říká jednu věc. Uptrend je velmi limitovaný a jenom otázka, jestli ten leg up bude na 58 až 59, nebo se opravdu dostaneme až k otestování cirka těch 60 dolarů za barel a potom stejně musí přijít korekce, která bude mít minimálně ABC. Takže zatím ropa ještě není na topu, protože nemáme pět vln dolů. Zatím ten retracement, který tady máme na nejkratším timeframeu, který používám, což je většinou hodinovka, tak je stále třívlná struktura a teď se dostáváme nad ten předchozí bod B, takže by to měla být prostě korekce v rámci uptrendu. Takže ropa ještě není na topu, to znamená, že i akcie ještě můžou klidně jít up, protože ten prostor tady je. Toto je hodně, hodně silná rezistence, takže myslím si, že tady se dočkáme té reakce a tady v té zóně bych sledoval právě dokončení. Pokud minimální retracement do této support zóny. Tak vzhledem k tomu, že vlastně ropa ještě pořád není dokončená, tak si myslím, že S&P i DAX mají ještě prostor pro růst, ale víceméně hodně limitovaný. To znamená, akcie postupně jakoby neustále vytváří higher high, ale S&P, mrkněte na ty články, víceméně S&P vždycky, když se dostane na nové high, tak následuje prostě ostrá korekce. Velmi, velmi ostrá korekce a to může být opravdu za rohem, ten risk of mod může přijít každým dnem. Tam je vždycky jen otázka, kdy se to vysype víceméně. A z pohledu Eliotek dokončení trendu je takové, že má pětivlnou strukturu. A zatím u S&P, ani u DAXu, ani u Europy toto právě nemáme. Takže uvažuji tady aktuálně dvě možnosti u S&P. Buď to nějaký expanded flat, něco takového, zpátky k 3090 cirka, potom ještě jeden leg up, a nebo klidně můžeme být na topu, ale prostě dokud není těch pět vln dolů, tak pořád musíme brát jakýkoliv retracement, který má tři vlny, jako korekci v rámci uptrendu. Takže myslím si, že to S&P ještě má prostor pro růst, ale bude klíčové se udržet tady nad tou zónou. Vždycky ta předchozí sabla 4 v tomto případě působí jako velmi silný support a dokud jsme nad ní, tak pořád je pravděpodobnější, že S&P bude ještě pokračovat, než že bychom našli top. Odhadnout top je většinou nesmysl, prostě člověk musí počkat na reakci a top se většinou pozná zpětně, ne v tom momentě, kdy na topu jsme. Takže protože top je progres, top není stav, který poznáme, ale většinou je to progres, kdy vlastně ten trh už nám řekne, že teď jsme dojeli a čeká nás korekce vyššího stupně. Takže opravdu dokončení celého uptrendu bude až pod 3021. To je pro mě aktuálně support, na který sleduju nejvíc a pokud se dostaneme pomocí pěti vln k otestování právě tady toho supportu, tak bude teprve moment k shortu S&P. Zatím ještě brzy. Zatím jsme pořád ještě nad celým supportem. Takže S&P takto a myslím, že ten expanded flat dává největší smysl, protože jsme pod rezistencí a zároveň není tady ještě chuť pořád prodávat, protože tady máme samé tři vlné struktury. Takže zatím takto. Ten top, těžko opravdu říct, teďka najdeme top u S&P, protože my jakoby jedině, co na to můžeme použít, je tady ta technika obráceného retracementu. A myslím si, že to bude pořád někdy kolem těch 360, 380. Tam zhruba bychom mohli najít konečně nějakou silnější rezistenci a přejít do korekce. A proč si myslím ale, že stejně short term S&P půjde aspoň na těch 389 až 3076 je stav DAXu, protože DAX nevytvořil tou vlnu B nové high. A víceméně takto, tady vlastně taky trackuju, dokončím třetí vlnu. A S&P tady v tom momentě vlastně vytvořilo nové high a DAX ne. A tím pádem, že toto je ostrý leg down a toto je víceméně sideways leg up, tak můžeme očekávat pro ně minimálně korekci
zase tady té předchozí sabloně 2, té vlny 5, to znamená nějakých 12792 až vlastně ta sabluna 4. Takže tady myslím si, že v dalších dnech nás čeká korekce u indexu. A podle toho, jakou budeme strukturu, se teprve rozhodne, jestli je to korekce stopu, anebo jestli to je korekce jenom v rámci uptrendu. Takže zatím takto u DAXu. A myslím si, že proč si myslím, že ten DAX právě už dojel, tak je to hlavně z toho důvodu, že jakmile praskne trendovka, takováhle trendovka, která nás drží, a jednou ji otestujeme, dvakrát ji otestujeme, tak je podle mě jenom otázka času, než tady dojde k zamítnutí. Takže ten bearish level je aktuálně nějakých 13-111. To je taková první indikace toho, že nás čeká hlubší retracement, tady ten bod. A tak nebo tak si myslím, že DAX je short term bearish a pak se uvidí právě. Uvidí se podle toho, jakou bude mít strukturu, tento retracement. Takže takto, mrkneme se teďka rychle na Tenors US Notes a zlato. Víceméně Tenors US Notes, tam není moc co k tomu říct. Toto podle mě je jasný impulzní struktura a trackuju tady aktuálně potenciální A, B, C korekci zpátky k cirka 129,43 až 128,8. Takže víceméně Tenors US Notes krásně podle plánu a myslím si, že je otázka času, kdy bude odraz tady z té zóny a key level se nám vlastně přesouvá na tuto hodnotu. Takže ten Tenors US Notes si myslím, že long term rozhodně bullish, protože ten retracement stopu měl pouze tři vlny, pouze ABC. Takže ten Tenors US Notes podle mě vypadá hodně dobře, uptrend bude pokračovat s největší pravděpodobností, ale musíme počkat ještě do nějaké rozumnější zóny pro dokončení tohoto trendu. Jo, aktuálně, když si vezmeme takovou tu klasiku, kdy A ku C je jedna ku jedné, tak to krásně vychází zase na tu předchozí sabelnu 4, která je klíčový support. Takže ten Tenors US Notes takto. A bullish level máme zde. Ještě jsme ho neotestovali, takže tento target je pořád platný a key level je zde. Tak poslední bude zlato. A zlato je na tom podobně jako EURUSD, kdy taky máme tady hluboký pullback a aktuálně si nejsem moc jistý, v jaké fázi u zlata jsme. Trackuju tady dva scénáře. Buď to jsme dokončili aktuálně sabelnu 4, protože jsme hitli ten target naprosto přesně, těch 14,78,8, ale nepřekonali jsme ho a neuzavřeli jsme tělem svíce nad tím. Takže pokud jsme neuzavřeli tělem svíce nad tím, tak pořád to může být brané jako sabelna 4 s tím, že aktuálně nás čeká ještě jedno nové low, cirka k nějakým 14,37 až 14,24. Tam by se zlato mělo podle mě dokončit. A jakoby ten prioritní count jde o to, že vlastně ten Tenors US Notes, vidíte, že má krásný uptrend pětivlný a má ABC korekci a půjde jakoby na ten ideální support a tím pádem i to zlato má pořád šanci být v bullish uptrendu, nebo jakoby už být na dně, protože toto nedělám prioritně nikdy, ale celá struktura se dá anotovat jako ABC expanded flat a víceméně dokud se zlato drží nad tímto low, nad nějakými 14,45 USD, tak pořád to zlato může mít korekci. Jednotka, dvojka v rámci vlastně pokračujícího uptrendu. Takže zatím u zlata čekám a víceméně čekám na to, až se zlato dostane aspoň na tuto hranici, na nějakých 14,62, ale upřímně, úplně optimálně toho zlata bych nejradši počkal na těch 14,78. Jakmile se dostane nad, tak můžeme uvažovat prioritní scénář pětivlné struktury up. Jo, protože jde o to, že ten expanded flat, on krásně sedí. Expanded flat má ABC, třívlnou korekci, potom má nové high, tvořené pomocí třívln, a potom má nové low, pod to Ačko, pomocí pětivln. Takže pořád to může být platný count a můžeme pokračovat up, ale nikdy bychom neměli brát takovouhle korekci, která je brána jako komplexní, jako prioritní. Takže z toho důvodu zatím se držím stranou a čekám minimálně aspoň na vlastně na ten impulzní odraz, který se dostane k těm 14,78. Pak budu sledovat vlastně vstup při retracementu a nebo zatím ještě čekám, jestli půjdeme na to nové low. Tady si nejsem úplně jistý. Celá struktura samozřejmě long term, toto je krásná korektivní struktura, tak za to by mělo jít na nové high. Ale je otázka, jestli půjde rovnou, anebo jestli bude ještě jeden leg down. Takže v hodně podobné situaci jako EURUSD a musíme prostě počkat na reakci. Takže takto, článek bude kratší, nahážu tam jenom grafy a víceméně myslím, že jsme prošli všechno.
Mějte se krásně, myslím, že se budeme potkávat častěji u těch videoanalýz, protože mi to upřímně vyhovuje víc, než to vypisovat. Takže doufám, že se vám to líbilo a příští úterý na viděnou. Mějte se pěkně. Ahojte.